A co ty a vztahy na ty? No mně se v něm úplně skvěle daří. Na to bydlíme každý v jiném městě, docela daleko od sebe, tak se vidíme poměrně často. A teď jsme byli o víkendu v kině. Pěkný. Taky jsme byli na noční Praze se procházet, bylo to romantický. No a co ty, jak se ti daří ve vztahu tobě? Láskáš za hrobce. Ani ne. Chudák. Trka peře. Co s tím? Ale jedna, dva a všichni tři.